Já vás zdravím. Rozhodla jsem se, že natočím tohle ještě video, protože nám zbývá už málo času a máme úplně za dveřma Black Friday, ano. Takže úžasné slevy, které jsou vždycky jednou za rok, který zároveň má, jak více firem, má i Nuskin. Takže já bych vám chtěla ještě zopakovat, na to pořád už dávám do storyček. Jo, víte o tom, že jsem po úrazu, no, nohu mám tady v orteze, ale v každém případě mohu na vás mluvit, mohu vysílat, takže ještě jednou bych chtěla vám zopaknout, co bude. Perfektně nám zestavila opravdu firma tentokrát úplně luxusně ten černý pátek. To znamená, můžete klidně vytvořit jakoby balíček, chlapi nevědí, co mají manželce koupit, pod stromeček, dareček, nevědí, přítelkyni neví, co má koupit, matka neví, co má dceři koupit a tak dále, tak těch nápadů je opravdu hodně a opravdu 40% sleva je obrovská, takže já vám řeknu, co bude, protože ten balíček je perfektně sestaven jako celek úplně, jako jo. Takže co bude? Tenhle ten miláček, ano, takže booster, který vlastně pracuje na střídavém pulzujícím mikroproudu a je to taková mezoterapie pro domácí použití. Ano, k tomu se používá serum. Počkejte, tady mám serum. To serum je obohacené o 2 druhy kyseliny hyaluronové, čočku, melon, citrusový kaviar, granátové jabko a vitamin C. Takže je to taková vitaminová vysloveně bomba pro naši pleť. Víte, já nejsem ani naličená, nic, nemám make-up, nemám obočí, nemám žasy namalované, takže jsem úplně přirozená, tak jak se ráno probouzím z postýlky. Takže vlastně booster, ale pokud máte už booster doma, tak přesto i pro vás je tenhle černý pátek úžasný, protože tentokrát firma ještě dala nám pumps, takový sera, oni jsou ty sera 3, ale jedno jsem půjčila vnučce, takže je fialový a to fialový vlastně je, to já zbožňuju, miluju toto serum, protože vlastně je, vyhlazuje vrásky, rozsvítí ten obličej, vypne ho, takže nahradí to retinol a je to taky retinol v přírodní báze do toho dánej, ano, takže tohle serum je úplně luxusní, takže když už máte bustíka, můžete si pořídit tohle serum. Další sérum je vlastně hydratační, ano, obsahuje kyselinu hyaluronovou a perfektně shydratuje pleť. Další sérum je právě to, co nemám, co vnučka odnesla, protože má problematickou pokožku, takže je to pro tyto lidi, které mají třeba citlivou, problematickou pokožku, tak je úplně perfektní to sérum. Stačí ho fakt malinko, můžete to střídat, můžete třeba dát 2 pumpičky toho séra a 1 pumpičku. Třeba tohohle z toho nebo jakýhokoliv můžete ty séra vrstvit, jo. Takže to je vlastně, takže 3 séra, jedno mi schází, ano, ty pumps, ten bustík, to je druhá technologie. Myslím si, že jako chlapi, když budou kupovat ženě, nevědí, co koupit, a to, když ženská najde pod stromečkem, tak to bude milovat toho chlapa. Protože prostě to je nařez. To uděláte hned a ta pleť je úplně naducaná. Vidíte na mojí pleti, co pak vypadá na 70, no nevypadá. A to je díky vlastně nejenom toho, protože já užívám více produktů od Nuskinu, ale ten přístroj je nejvíc oblíbený mezi lidma. Tak mezi chlapama, jak ženama, jak vlastně i v pubertálním věku, používané s těma pumpičkama, zeleníma, kterou tady nemám. Takže to jsou tyhle. K tomu je perfektně udělaný, že je tenhle krém, který je z bioaktivní řady, ano, je v tom růže, pouštní růže, kterou, když se podíváte někdy jako na video, tak vidíte takový chuchlánec. A když stačí jenom pár kapek vody kapnete, ona se krásně otvírá. Takže jsou to bioaktivní látky, teda rostlinky v tom, je tam ale i houba, která se reprodukuje v minus 20 stupních. Proto když budete na Antarktidě, tak se přizpůsobí ta pleť s tímto krémem. Budete v poušti, přizpůsobí. Budete někde na rovníku, kde je vlhko, vytvořit deštníček, jako jo. Takže perfektní, můžete ho užívat i na den, i na noc. A je to velký balení, 75 a za takovou cenu, jo.
Co pak dalšího tady máme? Ano, máme žasenku, vidíte, no to bych si mohla ty žasy udělat, když je nemám. Vidíte, ona je taková jako, vidíte, do obloučku, že krásně uděláte pocit těch umělých žas. Nebo vzhled, pocit, nepocit ani, ale že vypadá to, neumím se vyjádřit zrovna správně, ale to nevadí. Jo, takže ono krásně vlastně ty žasy nám prodlouží a co je důležité, že v ní není silikon, což je důležité, můžete ji umýt vodou, můžete takhle vzít a stáhnout vysloveně z těch žas, takže geniálně. A kdo jednou zkusí tuhle žasenku, tak už nikdy nechce žádnou jinou, jo. Co bude ale i perfektní, bude tohle sérum a to je boom teda opravdu, protože to sérum užíváme na růst žasu, ano, ale i na obočí. Ono vlastně má na žasy i na obočí. I kdybyste někdy měli permanent, tak stejně je to dobré, aby jsme ty chloupečky tam opravdu měli. Ano, tak. Takže tohle je tohle sérum, perfektní. Tak, co ještě máme? Aha, a pokud chcete mít krásné vlasy, tak tenhle šampon, ano, to je šampon Age-Lock, což znamená v překladu je to zamknutí věku. Ten Age-Lock je daný i do toho séra a je to, na co lidstvo čekalo tisíce let. Age-Lock, zámek věku, ano, takže takto sérum s Age-Lockem, všude do každého produktu, kde firma dá Age-Lock, tak to dělá zázraky hotový. Takže vlastně i vlasy nám starnou. A teď narychlo vám řeknu ještě takový story, že teďka byly beauty, veletrh beauty, ano, super. A samozřejmě, že tam bylo i stánek byl, kde řešili růst vlasů a tak dále, a takým přístrojem měřili, koukali na kůži a na cibulky, jak je máme. A opravdu u mě se podívali a zavolali si až toho šefa, ať se přijde podívat, že jakou využíváte kosmetiku. Vy máte tak zdraví, jako ty cibulky, že jim přes ten mikroskop koukali. A já jsem to viděla opravdu v tom počítači. Tablet mi dali do ruky a já jsem vlastně viděla, že využíváte nějakou perfektní přírodní kosmetiku. Takže vlastně to je šampon, Age-Lock a kondicionér. Je to hezky i takhle, kdybyste dali pro dceře dareček. Šampon a kondicionér, nebo žásenku a vyživou tím, které malé darečky chcete dávat, jo, takže to je taky hezký dareček. K tomu přibalí třeba bělící zubní pastu a je to nádherný balíček. Tak a to je vlastně všechno. Takže já se těším na objednavky, když mi napíšete, zajistím vám, protože to bude šrumec, děláme všichni hromadní objednavky, protože každý to rok takhle je, že vlastně během chvíli je to vyprodáno, takže do konce jednoho roku padnul systém, banka zablokovala nám karty, protože mysleli, že vykradli banku. Protože to prostě EMEA, region EMEA je celá Evropa, Skotsko, Norsko, Dánsko, Jižní Afrika a všichni najednou v 10 hodin 20 sednou k počítači, kliknou na objednávku a už čekáte třeba a ukáže vám, že jste 2000 pokojit nějaký čekající. Jako jo. Takže já dělám hromadné objednávky. Pokud si budete sami objednávat, máte členství vytvořené, pamatujte, že nezadávat do ADR-ka. Ano, není to program ADR, jinak vám by skočila vlastně normální cena. Takže mějte se krásně, mějte nádherný den a těším se na vaše objednávky. A pokud si to přeze mě opravdu koupíte, tak dostanete ode mě tu nejlepší školu, protože já miluju Nuskin, miluju vlastně nejenom to, že něco se prodá, někdo si něco koupí, ale nejvíc mě baví, jak ty ženy vedu přesně, jak to mají užívat, ty správné tahy, aby měli, točím videa, přes kameru s nima pracuju, jo, takže mějte se krásně a těším se na vás a na vaše objednávky. Ahoj, papa!